Ahoj, vítám vás u dalšího Běhej se psem videa. Dneska si budeme povídat o záchranné smyčce pro psy. Co to je, k čemu to je, jakou vybrat velikost a jestli se to hodí zrovna vám. Tady ta záchranná vesta je určená pro nouzové přenášení psa v případě, že se zraní v přírodě nebo na nějaký akci a vy ho potřebujete bezpečně dopravit k veterináři, do auta, prostě dostat se z nějaký situace, kdy ten pes nemůže sám jít. Je to něco, co nikdo z nás nechce, ale samozřejmě se to občas stává a je dobrý tady tu věc mít v každém případě sebou. My jsme se snažili, aby byla malá, lehká, ale zároveň dost pevná. Pojďme se na ní kouknout. Ta vesta vypadá takovýmhle způsobem, je určená pro to, abyste toho psa mohli nést ve dvou lidech anebo sami. Obě dvě varianty si ukážeme, jak fungujou. Psovi je to celkem pohodlný, ale hlavně si musíme uvědomit, že to je nouzová záležitost. Když se psovi něco stane, tak ho odnesu. Není to baťoch na psa, kterýho bych v tom nosil jen tak na vejlety, aby se podíval na Niagarský vodopády, ale je to něco, co použijete v případě nouze. No a teď si půjdeme ukázat, jak do toho psa oblečeme a jak ho... Tak, vy tu vestu takhle rozprostřete. Psovi prostrčíte všechny 4 nohy dovnitř a nad psem to zase zapnete na tyhle 2 přesky. Ty jsou tam vlastně jen proto, aby to na tom psovi dobře drželo. No a potom už ho můžete rovnou zvyhnout za tyhle popruhy. Pro jakou velikost psa se tady ta vychytávka hodí? Je to úplně jedno, protože představte si, že máte malýho psa, kterýmu se nedej bože něco stane a vy ho celou dobu musíte nést v náručí. Není to úplně praktický. Samozřejmě malýho psa můžete dát teoreticky do baťohu, ale tam zase se ten pes zkroutí a může se to zranění ještě zhoršit. Takže i pro malýho psa bych určitě Rescue Sling od Nonstopu doporučil. No a pro velkýho psa je to jasný, protože toho nemáte šanci bez takovýhle pomůcky vůbec odníst. Takže pokud chodíte na vejlety, chodíte na hory nebo se věnujete nějakému přímu sportu, který se neděje přímo u auta, ale vy musíte vždycky s tím psem někam popojít, tak si myslím, že tohle to mít v baťohu se v každém případě hodí. Mám tady 2 velikosti, protože i pro mě bude trošku překvápko, jakou velikost nakonec volíme. My jsme se podíleli na vývoji tady toho produktu, ale ty konečné velikosti nám přišly až teď z výroby, takže vyzkoušíme, jestli na Loipe, na našeho ohaříka, bude L nebo XL. Teď má na sobě Loipe L. Všimněte si, že to může bez problémů mít, ale přeci jenom je to až dost těsný a kdyby byla trošku delší na dílku, tak už by jí to bylo nepohodlný, takže L na ohaře, který má 30 kg, je spíš hubenej, je možný a ještě se podíváme, jak vypadá XL. Tak, teď jsme Loipe oblíkli do XL, extra large. Ta velikost je za mě lepší, protože má víc prostoru tady na nohy, takže když ji v tom zdvihnu, tak jí to tolik ty nohy nesvírá, respektive ty končetiny tam, kde opouštějí tělo. Takže za mě si myslím, že to extra large je na toho psa lepší a určitě je tam velká rezerva i na většího psa, než je Loipe. Takže ještě jednou, když si to zrekapitulujeme, hubenej pes kolem 30 kg large, ale tam se to začíná lámat na XL, ale když máte psa, já nevím, 25 kg, tak to 100% bude large úplně perfektní, ale jak máte psa 30 a vejš kilo, doporučil bych spíš XL, že budete mít univerzálnější postroj. A teď si ukážeme, jakým způsobem můžete psa v Rescue Slingu nosit, když jste 1 nebo 2 zachránci. Když jste 1 zachránce, tak obzvlášť se psem, který je tak těžký jako ohař, to budete mít těžký, ale i tak máte větší šanci, že toho psa dopravíte někam do bezpečí. Ale ve 2 se to samozřejmě lépe táhne, anebo pokud máte lehčího psa, tak pak tam není problém. Takže možnost číslo 1. Vezmu popruhy, všechny 4 do ruky, skloním se ke psovi, hodím si je na záda, zvyhnu psa a můžu jít.
takhle ještě u toho můžu hezky ňufat a blížit se směrem do bezpečí. Možnost číslo 2. Sehnu se k pejskovi ze zadu a všechny 4 popruhy si hodím na záda jako baťůžek a zasedu. Tohle je za mě mnohem pohodlnější způsob, protože se můžete trošku předehnout a ta váha je lépe rozložená. Psa máte pod kontrolou a jak vidíte, co je na Rescue Slingu skvělý, tak pod krkem je ten pes úplně volný, vůbec nic ho tam neškrtí a bez problémů ho tak můžete přenášet, aniž byste měli strach, že něco zaškrtíte. A teď si ukážeme, jak to udělat, když jste 2 zachránci, což je samozřejmě pohodlnější. Můžete si to takhle překřížit, nasadíte na rameno a jdete. V případě, že jste malí, tak by ty popruhy na vás mohly být moc dlouhý, ale to se snadno vyřeší, takže vezmete vždycky ty přední a zadní dohromady, nejdřív přední dohromady, uděláte uzel a ten popruh si zkrátíte a bez problémů to pak může nést na zádech toho psa i menší člověk. Další způsob, jak můžete používat Rescue Sling od Nonstopu, je na posilování stehen a posilování vzájemné důvěry v jeden čas. Takže nasadíte psovi Rescue Sling a děláte dřepy. A posilujete tím svoje stehna, psí důvěru a zároveň masírujete psovi stehna tím pohybem po vašich stehnech. To je paráda, co? Takže to byl Rescue Sling od Nonstopu. My vás s Lojpinkou zdravíme. Tenhle ten produkt si myslím, že je fakt super bezpečnostní pomůcka pro lidi, kteří tráví hodně času na vejletech v přírodě a mají strach, že by se jim mohl pejsek zranit. No a my teď jdeme s Lojpem na procházku. Tak se mějte krásně. Čau.